Ahoj, vítám vás u dalšího tutoriálu. No a dneska budeme hýřit barvami a bude to tutoriál pro všechny, kdo máte rádi výrazné barvy, kdo máte rádi léto a kdo máte rádi neonky, protože léto určitě není nudné a tak ani tohle líčení vůbec nudné nebude. Hodí se spíše pro snědší typy, pro hnědé oči a samozřejmě pro mladší ročníky. No ale na závěr se podíváme i na něco nositelnějšího, co právě vidíte, jenom v růžovo-žluté kombinaci, no a nebo ve zeleno-žluté kombinaci. Tak a jdeme na to. Já dneska začínám CC krémem Balea na celý obličej. Respektive chtěla jsem s ním začít, jenomže jsem zjistila, že strašně cuckovatý, barva je dost taková do oranžová, no a celkově ten krém i po zapracování kakbuky štětcem na pleti hrozně seděl, zalézal do pórů a vypadal prostě hrozně, takže to šlo všechno dolů a musela jsem začít znova. Samozřejmě po odlíčení jsem nejdřív pleť natřela krémem, já jsem teda použila Bioderm Multidefense, ale použijte klasický hydratační krém, který je podle vašeho gusta. No a vrháme se konečně na pleť. Já jsem použila CC krém Dermaheal v odstínu Tan Beige, který je teda o 300% lepší než ten od Balea, protože krásně se vsáhne do pleti, hezky sjednotí a navíc má perfektní odstín. Samozřejmě i tento krém jsem zapracovala do pleti kabuky štětcem, aby pleť vypadala krásně, sametově a sjednoceně. No a vrháme se na malou úpravu obočí. A samozřejmě také na zapudrování problémových zón, protože CC krémy i baby krémy jsou poměrně mastné. No a teď se vrháme na oči. Samozřejmě začínáme bází. Místo báze můžete použít hodně světlý korektor a nebo klidně i bílou tušku, protože neonky na bílé barvě mnohem více září a mnohem více vyniknou. Z toho důvodu jsem i já použila na spodní linku a vnitřní koutek bílou tušku, kde chci, aby barvy nejvíce zářily. No a vrháme se na barevné stíny. Já moc neonek ve své sbírce nemám, takže jsem použila ty z paletky 120 odstínů, což je na barevné pokusy úplně ideální. Začínáme žlutou do vnitřního koutku a na vnitřní spodní linku, respektive na vnitřní koutek. Pokračujeme růžovou. Taková o trošičku světlejší růžová patří do středu víčka a pořádně ji rozmažeme směrem do vnitřního i do vnějšího koutku. No a pokračujeme trošičku zářivější neonově růžovou v koutku vnějším. No a potom samozřejmě také zelenou, která patří úplně do vnějšího koutku, na spodní linku a do ohybu víčka. Zelenou pořádně rozmažeme pod obočí a i rozmažeme barvy mezi sebou. Jako přechodovou barvu použijeme bílou, kterou rozmažeme pod obočí a spolu se zelenou, aby přechod vůbec nebyl ostrý. No a aby těch barev nebylo málo, tak si vezměte žlutou tušku, kterou pořádně obtáhneme waterline. No a já bych řekla, že to je pořád málo bláznivé, takže si vezmu ještě modrou tušku, kterou udělám do vnější třetiny horního víčka linku. Líčení očí zakončíme už jenom oblíbenou řasenkou. No a protože oči jsou opravdu hodně výrazné, tak dneska použijeme na tváře jenom trošičku bronzeru. A úplně malinko rozjasňovače, aby jsme tváři dodali plasticitu. Na rty už jenom balzám s ochranným faktorem 15, tenhle ten je od Love Lips od Dermacolu. Tak a máme hotovo, jak se vám tenhle nářez barev líbí.
No a přeci jenom ještě jeden malý tip pro ty z vás, pro které tolik barev na oku není. A je to trošičku líčení neutrálnější a řekla bych, že malinko elegantnější. Určitě využijte neonky tak, že použijete jenom dvě výrazné barvy a černou horní linku. Tady vidíte, že tohle je úplně krásně nositelné. A já už vám děkuju za pozornost, přeju všem krásný den a těším se u dalšího videa. Užijte se léto. Ahoj!